Ahoj váš přátelé, máme tady trojku z Transport Fevera Evropské mise Cesta za miliardama. Díky za vaši podporu a přízeň veškerých epizod, dosavadních dvou zatím. Hele, Petalice veliká, máme tady nějaké restíky, něco, co jste tady psali v komentářích, díky za ně. Jdeme na to, je tam toho dost a musíme dneska vypravit ten vlak, to jsme říkali, že je klíčový, jak peníze, hele, všechno, co to je 70 000 minus, jak je to možný, nářadí, zase, oni ještě tam dojedou. Tam byl nějaký komentář číslovat to podle čísel, ty linky. Jako 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, to se z toho úplně pozblázním. No to je jedno, ale každopádně, líbila se mi pointa za Lupře jmenovat na ten Liberec potažmo Jablonec, to si myslím, že je hodně, hodně pěkné, pěkná jako inspirace, to je celkem to se nabízí, nevím, jestli teda úplně propojím tramvají potom, ale chápu tu ten point. No a víc to máme kousek do Mělníka, takže proč ne? Asi to přejmenu a co tam ještě, jo, ten vylepšit ty cesty, na kde jezdí ty benci, čili třeba tady hlenstu. Okay. Může být, jinak to vydělává, ale mám 3 miliony půjčka skoro splacená, s tím jsem nehnul a natáčím taky v podstatě se. Takže vylepšení ten, nebo takhle, nejdřív začne pojmenováním těch měst, to si myslím, takže Zala bude Liberec, teda jsem to dobře pochopil. Takže Zala bude Liberec, to je jasná věc, Liberec. Bombica, no a tady by to měl být teda Jablonec. Tak tady bude Jablonec. Vyjde to tam, nebo tam napíšem takhle Jablonec. To je ošklivý, i když, no, Jablonec, Liberec, Jablonec. A to tam pak doopravím. Rychle, musíme chvátat, není cesty na zbyt, musíme se vejít do epizody. Silnice, tady jsem to měl teda vylepšit na nějaký ty okresní víc, ale... Já budu se asi počkat, až bude nějaký rok 1920, nebo ještě mi to, protože já to nemám teď odemykání podle toho. A to vylepším, ale chtěl jsem udělat tadyhle 100. Tady mě akorát mám další dilema, protože tady jsem si všim teď, jsem to měl původně naplánovaný, že tady odsaď vyvezeme ty ocele. A tady budeme dovážet, že jo, ty desky s tím dřevem. Já nevím, kde je dřevo, dřevo je tady a dřevo je celkem všude. No a pak to zboží čekám, že jo, pak semle, do po zima, ale zase se mi líbí, že tady bychom to měli blízko k té brezí i dře. No ale pak jsem tady objevil tohlensto, za prvý je to celkem stejná jakoby vejšková ta. Že by to celkem nemuselo být těžký tam ten vlak nahnat, no a máme tu taky, že jo, desky, dřevo, navíc je to blíž. A tady celkově ten koloběh do toho Pazíma, nebo jak se ta vesnice sakra jmenuje. Pozímu, cože? Pozírno, Ježíši Kriste, to nebudu ani číst radši. No, tak teď si úplně nejsem jist, kam bych chtěl, no. Tak jinak, cesty jsem vylepšil teda. Už mi přišli, tak jsem to tady rozhodil, udělal jsem trošku posun v čase, aby jsme si trošku zase něco ukázali a malinko se hejbli, protože takhle to nejde. Takže jsem mi tady všechny vylepšil, ten Benz, všechno v pohodě, ale čum, postavil jsem teda, jak jste mi inspirovali tu trasu Jablonec, Liberec, tak jsem nám tady vystavil električku, ale jenom takovou opravdu. V podstatě decentní, ale tak můžeme si pustit, počkej, já bych nám tady dal nějaký záběr, hele, tady nám čeká i spoustu lidí, trošku jsem to popozunul, aby jsme si to malinko a zvětšil jsem tady ty silnice, centrum jsem trošku proboural, myslím si, že ten Liberec to kousne do kadě ještě čas, pak už se to bude dělat samozřejmě hůř a hůř, posadil jsem sem tramvajové depo, úplně jednoduchý, ale vím zastávku hned tady na začátek, tady tu už nám tady čeká první paní, a i druhá. Tak a tady nám vyjíždí královská tramvaj spolu s benzákama. No a tady jenom takhle jsem to rozšířil, že jo, a udělal jsem tady druhou zastávku, tím pádem to pokryju tak nějak hele v obě dvě ty části. No a tradá, tady jsem původně myslel, že to nějak přes ten les, ale tady by to byly samý tunely kopce, tak jsem to jenom takhle trošku obtočil. Není to úplně napřímo, ale zase taková zlouhavá taky není. Když to pak třeba zastavím nějakýma budovama nebo takhle, si myslím, že by to mohlo být docela hezký do budoucna, ale teď už chcete vidět asi to, ne? Nějakou jízdicu. Tak počkej, já to trošku takhle šoupnu. Počkáme si na nějakou tramvaj a vememe si projíčku první, luxusní tramvaj. Mě tady zrovna na potvoru 6 jsem jich koupil, ale hlavně mě zajímá, jestli si jsou schopni na sebe vydělat, to mě jako docela zajímá. Protože když se podíváme na ty statistiky, tak jako už se celkem za 3 minuty, 35, stranat, asi 6, no. 6 po 2, možná docela dost na začátek, ale uvidíme. Ten vlak by byl totiž strašně drahý, no já jsem nad tím přemýšlel, i jsem si to zkoušel, ale je to taky pokus omyl, jak jsem si to pak radši zase načet, že tady bychom se nedoplatili, já bych šel úplně až tamhle, bůh ví kam. To je moc psycho, to nemůžu. To je třeba, nevím, 70 milionů, úplně v pohodě bych tam zahučil. A tak postupně si splácím a vydělávám, to je důležitý. Jsem zatím na těch třech, to jsme začínali epizodu.
mám postavenou tramvaj a ještě budeme stavět, tady to jsem jenom urychlil, tak a teď jsem nás chtěl... No, ta, oni jezdí takhle blbě, no to je jedno. Já myslím, že pojedou totiž to, to počkej, stůj. Tak, já myslím, že tramvaj, určitě tam bude nějaká fotečka, protože... Jak tam jsou v klidu, tady asi stěžuje, ne, to je průvočí, to vybírá lísky zrovna. Linka 3, kdybyste to nevěděli, ještě to nemám pojmenovaný. Nevím, jak ty čísla, ještě to budeme řešit, hele. Outu, jaj. To není špatná projížďka, ne? Vezete se dobře, sedíte dobře, pohodlně. No, prosím, a jsme v cíle. Nádhera. Jo, to oni to ještě se takhle nerozdělili, on jenom stáčí. Je tu dost lidí, já myslím, že se to vyplatí. Nechci úplně malovat čerta na zem, podívej se. 61 126, to byl dobrý tah, to byl fakt dobrý tah. Hej, už v těch komentářích bedlivě sledujete, no co budeme dělat teď, hele, mám novou tramvaj, ty bok, rozjedeme tady ten průmysl automobilový a tramvajový. No, necháme tramvaj tramvají, musíme to tady vymyslet, ale já už jsem to vymyslel úplně jednoduchý, my musíme hlavně využít tady toho bodu, co jsme postavili minulou epizodu, a to je odsaď do výstu ocel teda, aspoň semhle, aby to tu nestálo. A napadla mě další speciální linka na to, úplně jednoduchá, hele. Voda, a teda voda, barel na kapku. Nebo to bychom mohli v podstatě i tady, ono je to asi jakoby jedno, ale oh, ne, takhle. A kapku převíz semhle. Z toho ten plas a tady bych dal samostatnou linku, která by vedla jenom ten plas vlastně sem. Tím pádem bychom měli zboží, který bychom... Zboží je boží, takže to bychom vymysleli asi příští. Kdo chce vůbec zboží? Chcete nějaké město zboží? A i tady. Jaj. No a tam by ty bylo vlakem ta linka, ta by byla jako je ta, no ale... To chce prostě strašně moc peněz, no strašně moc peněz. Ale jdeme na to, samo se to neudělá, to znamená tady odsaď bych to určitě napojil. Hele, tady jsem to krásně vytunil, což jsem docela udělal teda, ačkoliv nechtěně, tak fakt dobře. To znamená, úplně jednoduše, hele, já to takhle tady se ještě potuním. Tady udělám výjimku a tady postavím tu cestu rovnou, protože tady by to nemělo smysl to táhnout přes to město. Tady uděláme takhle spojku úplně jednoduše a jdeme dál. Bubnujem. No a teď co? Teď linka, že? Jednoduchý jak facka. Hele, tak tady dáme to na etapy, čili tahle půjde první. Tak, nová linka, přidáme stanici. Takže logicky, sen. Odvést sem, to je otázka chvilky, a tady přeměnit na plasty, vážení přátelé, úplně bombice, to je 4, pak linka číslo 5, to si ty plasty veme a odveze je semhle, bum, a linka číslo 6, ta odveze tu ocel, kterou už tady vyrábíme statečně docela dlouho a zaveze ji sem, úplná kravina, zrušit a zavezeme ji sem, daleko lepší.
No a to mělo fungovat, takže teď jenom vyslat vozidla, 5 milionů mi zbylo, půjčka 10 milionů a stáhnout, tak počkej, tak jak to uděláme, no tak depo asi máme jedno, takže tady asi je to jasný. Začali jsme linkou tady na ty paliva a plasty, takže paliva a plasty je linka číslo první, tam musí vozit. Tak co tu máme, dáme si zboží, něco hezkýho bych chtěl, palivo a plasty, nějaká kombinace. Palivo, to je všechny náklad, hele palivo, ale plasty už nemá, sakra, škoda. Tak to se zbyde na ty benzín, co tam nic jiného zatím nemám, 1925, malý rok. Já bych dal klidně 14, těchto bych se vůbec nebál. Byla ta 4, báječně. Tím pádem bychom měli mít zajištěný teda plasty. Teď byla linka plasty sem, to znamená, tam by stačilo podle mě už jenom tak 4-5 těch benzů, víc bych tam nedával. Šest víc ne, nemá smysl. To neudaj. Ty prvou na 5, jestli se nepletu. Plinka 5 je tato, ano. A 6, ta vlastně veme tu ocel. A veme jí sem, aby se vyrábělo to zboží konečně, boží je boží, zboží. No. Já uvidím, jak to budou všechno stíhat, no teď by to chtělo samozřejmě to zase vybalancovat, někde posílit, někde ubrat, aby samozřejmě to běželo. Já se splatím, co můžu, abych přece jenom furt se chci držet kolem těch 10 milionů, sice už mám rok 1925, takže už si můžu vzít větší půjčku, ale to nechci. My to teď budeme tiše pozorovat, tady tu flotilu. Ten je 25, tyhle můžou 40, to je chyba. Já sídlo společnosti mám vlastně, já vůbec ani nevím, co to je. Já jsem to se nikdy nestavil, pro boha. Tak v Liberci budeme sídlit, no kde jinde. Já chci do centra někam, tady budu bydlet. Co to umí? Je, to je moje společnost, je. Já budu udělat tady ty pohledy. Konkrétně třeba tenhle, jak se to vlní ty kopce, jak mi s tím dala ta silnice, moc pěkný. Moc pěkný, ten jede pro ocel, nebo ten by měl víc ocel, proč ji neveze, boha. Ta produkce má, já tam musím, to uhlí to je evidentně víc a tady nestíháme, co se týče, to ještě teda zlepším. Tady ta jednička, tam evidentně potřebujeme víc vozidel. 9, to je málo, takže já vemu kolik, 1, 2, 3, 4 skopíruju. Tak, už je 13, mělo by to být o dost výrazně lepší, no penízky, ale hele, splatil jsem, držím se. S tou tramvají to vůbec nebyl špatný tah, podívej se 72-26 lidí, ty brďo, jako ta tramvaj je bostrá. To se povedlo, dobré tipy, no doufám, že mi budete dávat další, hele, já to dneska už nebudu na toho, udělali jsme toho dost, trošku jsem to přeskákal, původně jsem chtěl stavit vlak, takový chaotický, já ho i začal stavět, ale pak jsem si to asi načet, takže tady to byla taková trošku zmatená epizoda, ale cesta k bambilionům pokračuje, nebojte se nic, hele, podívej se společnost, jak se nám rozvíjí, že jsme sice neodvezli první osel, ale již první zboží, nebo minimálně tady bychom mohli mít první, no nemohli, protože oni tam dojedou vandrácí a to se jim tu cestu ještě vylepší, ty brďo. Ale myslím si, že do plusu půjdem, teď se to trošku posunu, což klidně udělat můžu, a ještě teda chvíli počkáme, než se rozloučíme, aby aspoň to první zboží jsme začali vyrábět, a jestli tady se trošku srovná ta. Jo, jde to skvěle, kluci, dojeli první zboží, hlavně ta tramvaj, tam mě baví, 137, tam jsme to vychytali, dobře, to jsou trinky, které jsem stvořil, takže tam je to jasný, nahle, tady tu 700 nářadí, jo, výdělek je brutální, hele, já už toho se trošku splácím, úplně v pohodě, no a příště už snad tu železnici, tady by se zase nabízelo ty plasty, nebo to zboží, že to již ta železnice, to je prostě drahý, to je prostě strašně drahý, no.
Ne? Uvidíme. Budu rád za vaši podporu, like a tak dále, když to znáte. Hele, uvidíme se u další epizody Transport Fíře. Mějte se fajn a čauky. No, vidíš, vozidla špatný.